Ahoj, jmenuji se Hana a vítám vás u tohohle videa. Já dneska budu tvořit dýni, velkou dýni. Mám tady takovouhle širokou vlnu a z té chci uháčkovat prstem dýni. A dál budu dělat asi celkově nějakou podzimní výzdobu v našem bytě, protože já podzim absolutně miluju, takže se hrozně těším, až to tady vyzdobím. Tak jdeme na to. Tak, já myslím, že úplně největší výzva z té dýně bude najít začátek, nebo třeba konec té vlny. Protože to mám takhle v tom pytli a docela to tam mám tak jako namačkaný. A absolutně nevím, kde by mohl být ten začátek. No, takže teďka hledám a mám ho. Tak to je fajn, to jsem ráda. A jdu teda dělat dýni. Já vlastně vůbec teďka nevím, jak to mám začít s tady tou velkou přízí. Já jsem zvyklá si to dělat takhle jako přes prsty. Jo, mám. Začátek mám. Si to budu dělat takový docela volnější. A dělám si řetízková oka. Ještě nevím, kolik jich udělám. Tak. Ještě nevím, kolik jich udělám, aby... Ani vlastně nevím, jak chci, aby ta dýně byla velká. No. Kolik jich mám? 1, 2, 3, 4, 5. Teďka dělám 6, 7, 8, 9 a 10. To by asi teoreticky stačilo, ale já to chci mít fakt jako velký. Takže si udělám ještě asi 5. 1, 2, 3, 4 a 5. Tak, tady na ty přízy, já nevím, jestli to bude vůbec říkat příze, prostě na té vlně je blbý to, že se na něj všechno chytá, ale to vypadá dobře. Tak, teď musím udělat ještě jedno očko, protože se píchá tady do tohohle až. A budu dělat normálně krátký sloupky. Pojedu takhle až do konce s těma krátkýma sloupkama. A potom budu chytat jenom do zadního očka, aby mi to udělalo právě ten vzor. Takže už mám takovejhle kousek. A teď dělám už vlastně druhou řadu. A důležitý je právě, aby to udělalo takový ten efekt, jako kdy jedna řada je dozadu a druhá dopředu. Tak je potřeba píchat vždycky jenom takhle do té zadní, říká se nitky. Nesmíte provlíst vlastně takhle tyhle dvě, jako celý to očko, ale jenom do ty zadní nitky prostě píchnete jenom takhle do ty zadní. A takhle si provleču a potom tadyhle těma dvěma. Tak ono je to, jak je to takový jako navláskovaný, tak se to dělá docela jako blbě, se do toho píchají ty prsty, ale jinak se s tím pracuje
dobře, jak je to veliký právě, a tak to rychle utíká. Myslím si, že tohle bude docela rychlej projekt, protože já tu mám rozháčkovaný svetr, který je z úplně tenoulinký vlny a to je projekt na hodně času. Takže já takhle jedu až do konce a pak vám zase ukážu na konci. Takže už jsem na konci. A na tom konci provlečete vlastně tím posledním očkem, tou poslední nitkou. A na tom konci je důležitý, abyste udělali ještě jedno takový jako úplně obyčejný řetízkový oko. Pak otáčím a zase prostě jedu do té zadní nitky. A ona právě ta přední nitka zůstane taková vystouplá a to nám dělá právě ten efekt, že jedna řada je dopředu a druhá je dozadu a tím bude ta dýně taková právě vlnkovatá. No, jinak já vlastně ani nevím, kam tady tuhle dýni dám, protože my bydlíme v malinkém bytě, kde vlastně není vůbec prostor na takovýhle dekorace. Takže já přemýšlím, jestli z toho bude polštářek takhle jako na sedačku, co je za mnou. Ale tam vím, že by to dopadlo velmi špatně pro tu dýni, protože by děti velmi rychle zničily. Ale kdyby z toho byl právě jako polštářek, tak bych udělala šťopku z nějakého provázku. No, ale já bych to viděla spíš jako právě někde položený, aby se mi tak rychle nezničila, že jo? A tam bych udělala šťopku ze dřeva právě. Takže musím vymyslet nějaký místečko, kam bych tu dýni mohla dát. Ale já nevím. Já pořád nevím. Tak. A jedu zase další stranu. A už můžete vidět vlastně, že tady vlastně vystupuje ta přední nitka. A tady to je vlastně ten první řetízek, který se zháčkuje potom vlastně jakoby dokola. No, já jsem si to tak jako vymyslela v hlavě, tu dýni, nikde jsem to ani neviděla, možná viděla, já nevím, ale prostě ji mám v hlavě, takhle ten návod a vlastně ani nevím, jak to bude jako vypadat, uvidíme, no, teď tak jako dívám, doufám, že mi na to ta vlna
vystačí. Že já ju možná asi i spotřebuju na tohle. Jinak já tu vlnu mám fakt jako strašně dlouho. Takový 2-3 roky ju mám doma. A zabírá mi to tady spoustu místa. Stejně tak výplň, kterou do toho budu dávat. Tu mám doma dlouho a zabírá mi spoustu místa. Takže využiju právě tady tyhle věci na něco hezkého. A co jsem chtěla říct? Jo, chtěla jsem říct, že pamatuju si, že ta vlna byla docela jako drahá záležitost. Takže nevím, jestli se to jako vyplatí si to takhle vyrábět sama doma, jestli není lepší si to objednat někde na Sheinu nebo třeba v Actionu, já netuším, co tam mají, ale nevím, jako pro mě to má určitě nějakou hodnotu, já ráda vyrábím a ráda podporuju i lidi, co vyrábí právě takhle jako v Česku. Nerada podporuju čínský tady tyhle e-shopy právě, ale nevím, na kolik peněz by vás to vyšlo. Takhle ta dýně a z takovýhle vlny. Protože, jak říkám, jako levná záležitost to není, ale já si myslím, jako, že to stojí za to. Ale trošičku se začínám bát, že mě to fakt nevyjde. Že mám fakt tím jenom takhle kousek. Se mi to tady parádně zamotalo. Tak jak říkám, nedělám to podle žádného návodu. Takže to musím celý vypárat. Musím to celý vypárat, protože by mi zbyla vlna asi tak na 1, možná 2 řádky. A je to moc úzký. Takže jsem si říkala, že udělám těch řad, těch přetiskových ok tady takhle na začátku o polovinu míň. A to by snad vyjít mohlo, no. Takže já jdu párat, no. To jsem prostě celá já. To jsem prostě celá já, ale už jsem byla daleko, že? A to jsem si myslela, že mi ty vlny ještě spoustu zbude. A já to prostě dám z celý, no. Tak to jsem úplně překvapená. Nicméně, nevím, kolik je hodin, ale myslím si, že mi to zabralo maximálně půl hodiny třeba. Což de facto jako rychle, jak je to veliký. No, tady už to mám zacuckovaný. Jej, to jsem prostě celá já. No. Já si prostě umím takhle přidělávat práci. Šustím vokytku, opět jsem se lekla, že hořím. Tak, kolik teda? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tak asi jenom 8 jich udělám. Těch přetiskových ok. To jsem to dost zkrátila, co? Tak jo, no, tak jdeme od začátku. Jdeme na to od začátku. Tak to bude ještě rychleji, ne? Když to je takhle krátký. To se bude otáčet raz, 2. Jinak ten způsob háčkování je pořád stejný. Jo, takhle jako háčkuju teďka momentálně normálně do těch řetízkových ok.
prostě klasicky krátké sloupky. A potom prostě budu háčkovat do ty zadní nitky. Tak a na konci zase udělám jenom řetízkový oko. To se tam dělá z toho důvodu, aby to bylo takhle jako hezky rovný. Jo, a jedu prostě do té zadní nitky, aby mi to dělalo ten vzor, jak jste viděli právě už předtím. Jo, takže prostě píchám takhle do zadní nitky. Já vím, že vy tam asi prdky vidíte, že? Já jsem se tady takhle jenom přesunula na sedačku. A kočka, ta z toho absolutně nechápe. Ta prostě nechápe, co tady dělám. Čau, Miri. Nechápe. No, takže tak. Takhle já si tady žiju. Takže já už jsem to takhle zháčkovala. Jo, mám z toho prostě takhle takový tunel. A můžete vidět vlastně takhle ten vzor. A teďka tohle si takhle vytáhnu, aby to bylo dlouhý. A pojedu to, jak se to řekne, takhle to prostě provleču, cikcák, tady těma koncema a utáhnu to tak, aby se mi vlastně tohle stáhlo a udělalo mi to vlastně jako kouli. Tak uvidíme, jestli se mě to povede. Takže teď to mám provlíklý. Já jsem to nakonec neprovlíkala úplně jakoby všude. No, provlíkla jsem to vždycky takhle těma vrchníma nitkama. Protože si myslím, že by to šlo špatně utáhnout, když by to bylo provlíklý moc nahusto. A teď to jdu teda zkusit utáhnout. Takže, vidíte, že to šlo utáhnout úplně jako v pohodě. Já jsem se toho bála, že jak je to široký, takže to nepůjde. Já si to, tady mám ještě ten začátek, takže já si to provleču takhle dolů, dovnitř, aby to tam nešlo vidět. To stejný vlastně si provlíknu takhle tou dírkou, tady ten dlouhej. A tady vevnitř si to svážu, aby to drželo dobře. Máte na mě úplně super pohled, že? Tak, že jsem tam udělala uvnitř takhle suk. Tohle si tam nechám uvnitř. A teď si ustřihnu další kus a provleču to tady vlastně tímhle. Ale než to utáhnu, tak to ještě vyplním tou výplní. Ale já si myslím, že to bude úplně skvělý. Tak a teď tady mám takhle dutý vlákno, takže vycpu tu dýni tím. Já jsem jako si prvně říkala, že do toho udělám ještě nějaký polštářek z látky, aby mi to nelezlo ven. Ale oni tam nejsou nějaké jako mezery, takže si myslím, že to nebude potřeba. Že to nikam ven nepoleze a uvidíme jako udělat se to dá potom kdykoliv, že jo. Nevím moc, kolik tam toho mám nacpat, aby to bylo tak akorát, ale asi takhle bych to viděla. A teď to jdu zase utáhnout. Takže jsem to utáhla, zavázala. Teď tady zůstaly takhle tyhle dva cancourky, který jsem právě svázala a nacpu si je takhle do téhle dírky.
tím se mě ta dírka i jakoby uzavře. A já jsem se rozhodla, že to nebudu dělat teda jako polštářek, ale že to dám někam na poličku asi nejspíš. Takže semkať do té dírky nacpu ještě klacek. Tak já tady mám takovýhle klaciky, který jsem si přivezla jako vyplavený z moře z Chorvatska. A říkala jsem si, že tenhle tam bude asi ten pravej. Takže ho tam jdu nacpat. Tak teď jsem se o něj škrábla hodně, to bolí. Ale nacpu ho tam, ono to docela jako drhne, jak je hrubej. Ale takhle vypadá teda hotová dýně. A já si myslím, že to je úplně pecka. Mně se to strašně líbí. Tak, já jsem ji zatím teďka dala takhle tady na zem. Ke kytičkám. Tady mám takovou svoji džungli. A taky mám takhle tady na zemi. A já jsem z toho že úplně tak nadšená. A tady ten květináč je takový jako docela velký a ta dýně je úplně obrovská. No a teďka se jdeme vrhnout teda na zbytek. Takhle pod televizí mám takovýhle zátiší s těma klackama. A k tomu jsem si říkala, že dám tady tuhle dýničku, kterou mi vyrobila minulý rok dcera v keramice ve škole. Tak ta bude tady takhle perfektní. Tak mám hromadu let tuhle takovouhle houbu, která je, nevím odkud, já si myslím, že jsem ji kupovala někde ve výprodeji v Kiku, ale fakt je to strašlivě dlouho. Takže to jsem si říkala, že ta bude takhle mezi kytičkama perfektní. A pak tady mám ještě takhle dýněčky, které jsem si loni vylívala z betonu, ale nepovedly se, takže jsem je neprodávala a nechala jsem si je já, tak ty jsem dala tady takhle taky kytičkám a mezi domečky. Tu mám takovýhle další hříbečky, ty jsem kupovala si myslím, že loni v Bile, ale taky si tím nejsem jistá. Tak ty se mě hodily úplně tady k tomu květináči, který jsem vyráběla já v keramice a myslím si, že to taky takhle vypadá úplně skvěle. Mám takový zátiší s jídelním stolem, kde mám betonový tácek, takový dřevěný svícínek se svíčkou a vázičku se sušenými trávami. Říká se tomu tak? Já nevím. Nicméně tohle jsou výrobky ještě od dcery z keramiky a kamínky od syna, který našel venku. A říkala jsem si, že tady udělám asi ještě taky nějakou dýničku. No tady vám chce taky Mirinka něco říct asi. Takže bych tady vyrobila ještě nějakou dýničku taky z příze, že bych uháčkovala, uvidím ještě. A tady mám kafičko ještě z mýho nového nádherného hrníčku. No a pak ještě v dětském pokojíčku máme takhle Ježička a Veverku, ty jsou z Actionu, ty jsme kupovali už loni. A takhle mi přijdu do toho dětského pokojíčku úplně dokonalý, to je strašně krásný. A myslím si, že jsem je tam viděla i letos, tak třeba taky ulovíte. A to je teď momentálně z mojí podzimní výzdoby všechno, ale jak jsem říkala, ještě bych chtěla tu dýni a na ten jídelní stůl bych ještě chtěla uháčkovat. Ta kočka mě tady úplně pozoruje. Ach jo, kočička mě úplně pozoruje, no teď mi zdrhne. Takže bych chtěla ještě udělat tu dýni na ten jídelní stůl. Potom na konferenční stoleček bych chtěla udělat žalud, jako svíčku, kterou mě syn rozbil. A pak jsem ještě chtěla odlít z betonu takový jako houby, na který jsem viděla právě návod na Instagramu. A nemám na to ale tu betonovou směs, nebo jako respektive mám betonovou směs, ale nejsem si jistá tím, že je to ta pravá ořechová. Jo a ještě mám takovýhodle ducha na sedačce. Je strašně škaredý, potřebovala bych ho vyprát. Takhle má tady díru, takže bych ho potřebovala i zašít. Ale tak no.
No a já teďka právě jedu do obchodu a chtěla jsem vám ukázat. Koupila jsem si tenhle hrníček a k tomu jsem dostala jako dárek tuhle brož, jako srdíčko. A právě jsem si koupila novou tuhle vestu od mojí oblíbené tvůrkyně Elamy Design. A to srdíčko k tomu přijde právě úplně úžasný. No a včera jsem si koupila kabát zimní v New Yorku, kam já normálně vůbec nechodím. Ale ten kabát na mě koukal ve výloze, takže jsem tam zašla a právě přesně takovýhle kabát nějaký jsem hledala. Tak vám ho chci asi ukázat. Takže je to tento kabát v takové hnědé barvě a je takovej jako, bych řekla možná medvídkovej a je vlastně, není vůbec na žádný zip, je fakt jenom takhle na to převázání jak župan. A já jsem právě přesně takovejhle nějaký hledala. A hlavně jsem chtěla, aby ten kabát byl dlouhý, takže ho mám do půly lítek. A chtěla jsem prostě, abych se do toho tak jako zachumlala, že si k tomu dám nějakou šálu. A co mě překvapilo? Překvapilo mě to, že já jsem hledala kabát nějaký klidně i na bazaru, ale hledala jsem ve velikosti L, což L odpovídá 40, že jo? Ale tady ten kabát, já jsem si ho původně vyzkoušela ve 38, ale ten měl jenom černý. A tady ten hnědej právě měli jenom 36 a pak 40, 42. Tak říkám, tak zkusím tu 36 a ten mě sadl ještě líp. Ono asi nejspíš to má být jako oversized, ale já tady ty jako velké věci úplně zrovna tomu moc neholduju, protože si říkám, že mě to zvětšuje ještě víc než jsem. Takže mám takovejhle kabátek teďka a strašně se těším, že ho vynosím. Teď bych potřebovala ještě nějaký zimní boty a budu si k tomu muset uháčkovat nějakou šálu. Takže tak. A já teďka jedu do obchodu, takže si beru zase tu vestu, kterou jsem si koupila novou a jedu na nákup pro děti, domácí úkoly a kroužky. A tady se venku pracuje, takže je tady hluk, takže já pádím. A já si tak jako říkám, že jsem se s váma mohla vlastně rovnou rozloučit, protože tady v tomhle videu šlo v podstatě o tu výrobu té dýně a té podzimní výzdoby, na který teda asi nejspíš budu ještě pracovat, ještě udělám nějaký ty dýničky a chci odlít z toho betonu něco. A nicméně takhle to je teda asi všechno, už nic dneska natáčet nebudu, takhle to ukončím a já se s vámi teda loučím. Doufám, že se vám videjko líbilo, určitě budu ráda za nějaký like třeba. Já vlastně ani nevím, ke kolika lidem se to dostane nebo nedostane, jelikož je to moje první video takhle na YouTube, takže nemám zkušenosti takhle s YouTubem, ale budu ráda za nějaký like třeba, pokud se vám to líbilo. Takže se s vámi loučím a budu se na vás těšit příště.